Pardon, špatný hlas, ale dneska ukážeme spoustu důležitých a zajímavých novinek, včetně toho, že pokud máte starší počítač, tak už možná nebudete moc hrát Minecraft, ale hlavně po 12 letech přidali nový Minecraft obrazy. Poslední obraz přidali v roce 2012 a dneska vám ukážu příběhy těch nejnovějších obrazů, včetně jednoho velmi speciálního. Začínáme v Trial Chambers, který se stále vylepšují a mění, a jedním z těch příkladů tak je tato nová, velká, super komplikovaná místnost, kde vidíte, že máte spoustu těchto jakoby lítajících, levitujících platform. Zároveň se tady nachází tyhle trapdory, který samozřejmě, když tady budete bojovat s brýzama, tak budou nebezpečný, jelikož ten brýz tak je může s pomocí toho svého větrného útoku otevřít, no a vy tak potom propadnete takhle dolů. Tady vás naštěstí nečeká žádná láva a jenom tady tenhle ten trezor, ale může to být dost nepříjemný a zkomplikovat vám to ten souboj. Souboj vám ale neskomplikuje pouze tato místnost, ale i to, že obecně tak udělali náročnější souboj, pokud máte tady tenhle ten ominous efekt, tudíž pokud ho aktivujeme a půjdeme sem, tak uvidíte, že tady tyhle spawnery teďka normálně zmodří, jak jsme mohli vidět už v minulém videu. Každopádně tyhle různý mobové tak budou mít teďka mnohem lepší brnění, to může být oenchantovaný dokonce i s Protection 4, což samozřejmě, pokud budete normálně v survivalu bez těch speciálních efektů jako nekoneční síly, tak je to velice, velice náročný je porazit. Zároveň se tady nachází nový pasti s různýma dispenserama, který samozřejmě ten breeze může aktivovat pomocí toho větru, tudíž třeba tenhle ten tak na vás střílí šípy, no a tím tak vás tady může uvěznit v tady týhle slepý uličce. Kromě toho, tak ty různé efekty, které tady se spawnují a můžou na vás spadnout, tak mají větší šanci, že právě spadnou na vás, třeba tenhle ten, tak nám dál slowness a ještě k tomu to infestit, tudíž nejenom, že jsme super pomalí, ale jakmile nás něco trefí, tak může se na našem místě spawnout silverfishka, která taktéž má větší šanci na spawnutí, to si ale ještě půjdeme ukázat. Pokud se vám líbí tohle video, tak rozhodně budu moc rád za odběr, nejenom, že vám neuniknou další novinky, ale velmi mě tím podpoříte v natáčení dalších videí. A jak jsem naznačil, pojďme se podívat na trošičku přepracované efekty, které přibyly v novým snapshotu a doufejme, že nám tady Enderman nic neukradne. Ten první, tak je teda Splash Potion of Weaving, nebo i obyčejný potion, který dělá to, že pokud nějaká entita má tenhle ten efekt a ta entita umře, tak se na jejím místě spawne nějaký cobweb, nějaká pavučina. Ta změna tak je v tom, že teďka by se měly ty cobweby spawnovat mnohem častěji, tudíž když tady dáme více z těch prasat na všechny, tady dáme tenhle ten efekt a zabijeme je, tak by tady z většiny z nich se neměla spawnout pouze jedna pavučina, ale těch pavučin hnedka několik. Vidíte, že většinou tak se spawnou 2 až 3 tyhle ty pavučiny. To je samozřejmě fajn, pokud chceme ty pavučiny farmit. Další poměrně zajímavou výhodou, která by se mohla hodit na spoustě místech v Minecraftu, tak je to, že pokud tenhle ten efekt si dáme na sebe, tak už nás na rozdíl od minulého snapshotu taktéž bude ovlivňovat. Takže ukážeme si to naprosto jednoduše, když půjdeme skrz ty pavučiny, tak jdeme super pomalu. Ale jakmile na sebe dáme tenhle ten efekt, tak vidíte, že jdeme 2x rychleji, jinými slovy, teďka s tímhle efektem, tak máte 2x pomalejší chůzi v těch pavučinách než na normálních blocích, s tím, co dřív, tak jste jí měli čtvrtinovou. Dalším podobně vylepšeným efektem tak je efekt Infestation, který když udeříte nějakýho moba, který má tenhle ten efekt, tak mu dává určitou šanci, že se na jeho místě spawne silverfishka. My tak si odstraníme ten efekt síly, tak aby už jsme ty prasata nezabíjeli, vidíte, že mají ten efekt, no a pokud teďka budeme flákat, tak se oproti minulýmu snapshotu ta šance, že spawnou na místě silverfishku, zvýšila dvojnásobně, a to na 10% z předchozích 5%, tudíž není to stále žádná závratná šance, ale přece jenom je větší než bývala. Tuhle šachovnici tady ale nemám jen tak, tahle šachovnice totiž má rozměr 5x5 kostiček, no a to je i nový rozměr toho, v jakým se můžou spawnovat slimové, když má nějaká entita tenhle ten efekt oozing a zabijete ji, tak na jejím místě se můžou spawnovat slimové, který aktuálně tak budou právě spawnovat pouze v tomhle tom vlastně objemu těch bloků, které je i normálně do výšky, což by mělo teoreticky je trošku omezit v tom počtu spawnování.
nejsem si ale jistý, jestli tohle to přesně funguje. Uvidíme, jestli takhle poměrně OP slime farmy do 21 přibydou, nebo nakonec ještě to nějak zmenší. Pojďme se teďka podívat na to, proč někteří z vás, ale věřím, že opravdu naprostý minimum z vás už nebude moc hrát nejnovější verzi Minecraftu. Tady z toho za mnou, tak už můžete vidět víceméně všechno, co vlastně, proč se tohle to stalo. Je to jednoduchý. Nově tak Minecraft bude vyžadovat, abyste měli 64-bitový systém, 64-bitový počítač, proto abyste mohli ho vůbec zapnout. Tudíž opravdu velmi starý počítače tak nebudete moc používat, ale ty nový tak naprosto v pohodě a nemusí to být ani opravdu nejnovější, ale i klidně několik let starý. Ten důvod, proč tohle se stalo, tak je to, že nově Minecraft používá vyšší verzi Java, což je programovací jazyk, ve kterém je Minecraft naprogramovaný. No a pro vás, který samozřejmě to budete moc rád ty nejnovější verze, tak to znamená jediný. Díky té novější verzi Java, tak zaprvé bude ten program víc zabezpečený, ale hlavně tak to umožní lepší optimalizaci Minecraftu. Než se dostaneme k novým achievementům, ale hlavně novým obrazům, tak tady máme zajímavé změny, které se týkají breezů a který z nich dělají poměrně možná zajímavou redstone věc. Nově, tak totiž do nich nemůžete střílet různý projektily, který jste předtím mohli, jako například vajíčka, tak vidíte, že se takhle od nich odrazí. No a toho tak se dá využít velice zajímavě. Pokud já tady vystřelím z tohohle dispenzeru sněhový koule, tak uvidíte, že se tady takhle bude odrážet sem tam, až to nakonec dopadne tady na tohohle posledního a na něm tak to prostě na jeho hlavě zůstane a nijak to prostě nezmizí. Bude tady prostě do nekonečna, dokud, nevím, dokud ten breeze prostě neumře, něco se s ním nestane. Tudíž pokud já tady dám takhle tenhle ten observer, tak uvidíte, že tady opravdu se vystřelí hrozně moc koulí a takhle postupně velice zajímavě tak dopadnou na tohle z toho breeze, kde prostě zůstanou a budou tam. To stejný tak, ale jak jsem říkal, funguje například i s těma vajíčkama, tudíž pokud bych já se trefil nějak, tak by se taky začalo odrážet od těch ostatních. A ještě možná zajímavější, tak to funguje i s enderperlama, tudíž já pokud se mi podaří opravdu vycentrovat tady na tohle z toho breeze, tak aby jsme byli úplně nad ním a hodit enderperlu, doufejme, že se trefíme, myslím si, že ne, takže asi tomu dám víc pokusů. Přišel jsem na skvělý způsob, jak to udělat, prostě to odrazíme od tohohle z toho breeze a vidíte, že ta enderperla prostě taktéž začne skákat na tom breezovi, což by se dalo využít pro takový ty teleporty, který jsme třeba stavili na mineru, rozhodně velice zajímavý způsob místo nějaký prostě vodní věže, jak tu enderperlu udržet takhle ve vzduchu. Další poměrně nešťastnou, nebo ne úplně nešťastnou, ale očekávanou zprávu, tak je to, že už nemůžeme dělat takovou tu věc, jak jsme v minulém nebo předminulém díle prostě takhle klikli pravým tlačítkem a rychle to se snažili udeřit tím palcátem, protože ta wind charge tak už se nedá tím palcátem hitnout, což znamená, že my ani nemůžeme vyletět vzhůru, jak jsme letěli předtím, i kdyby jsme tam měli ten enchant. Pojďme si představit ty nový achievementy, lomeno advancementy, a jak vidíte, tak jich není vůbec málo. Ten první z nich tak se jmenuje Isn't it cute, což samozřejmě v angličtině tak by se dalo, tak je to odvozený od Isn't it cute, což znamená není to roztomilý. Takže když vezmeme štětec a oštětcujeme toho pásovce, tak vidíte, že získáme tenhle ten advancement, což právě po nás chce to, co jsme teďka udělali. Když se přesuneme dál, tak tady máme snippet, no a to je naprosto jednoduchý. Stačí, aby jsme vzali nůžky a klikli pravým tlačítkem na vlka, co má brnění, sundali mu ho a právě díky tomu tak získáme tenhle ten advancement. Přesuneme se dál a tady máme advancement, který se jmenuje Goodest New, no a jak už název napovídá, tak musíme opravit, plně opravit, tudíž nejenom jedním krokem, ale opravdu úplně doplna, opravit brnění toho psa, díky čemuž opět získáme tenhle ten advancement. Pak tady máme ale ne obyčejný advancement, ale rovnou tady tuhle tu výzvu, jelikož musíme získat, vlastně si ochočit úplně všechny druhy těch vlků. Když se podíváte a půjdeme tady, kde se to nachází, tak musíte jich opravdu získat prostě těch 9, tudíž jakmile já si tady vezmu tu kost a začnu je okočovat, tak uvidíte, že tam postupně bude prostě přibývat, třeba teďka bychom tam měli mít 3, no a jakmile okočíme úplně všechny, tak získáme tenhle ten advancement. Výborně, máme to samozřejmě, jelikož to je fialový, tak za to zase můžeme získat nějaký XPčka, no a ten poslední, tak je ne úplně tahle ta výzva, ne challenge, ale je to takzvaný cílový advancement, protože když se podíváte, tak se nachází tak na konci a není hranatej, ale má tady tenhle ten speciální tvar, no a je naprosto
naprosto jednoduchý na to, nebo ne úplně provedení, ale ten princip jeho, protože stačí, aby jsme použili tenhle ten ominous trial key a otevřeli s ním tenhle ten ominous trezor, díky čemu získáme velmi zajímavý odměny, no a samozřejmě i tenhle ten advancement. Přesunuli jsme se do preview verze Bedrocku, protože právě v této verzi tak si můžeme poprvé ukázat ty nové obrazy, ale předtím tak mám tady dobrou zprávu právě pro vás, kteří hrajete Minecraft na mobilech, konzolích a podobně, jelikož po mnoha letech tak do Bedrocku přibyl hardcore režim. Samozřejmě ten tak známe z Java Minecraftu už mraky a mraky let, ale konečně tak si ho můžete zahrát i právě pokud hrajete tuhletu verzi Minecraftu. Teďka, tak se ale pojďme představit ty obrazy, které po neuvěřitelně dlouhé době přibyly do Minecraftu. Posledním obrazem, který přidali, tak byl tenhle ten obraz vidra v roce 2012. No a teďka, tak v roce 2024 jsme se dočkali hned několika nových obrazů. Za tímhle s tím bedrokem, tak se skrývá obraz, který za prvý je teda největší, ale za druhý si myslím, že je právě možná nejzajímavější a opravdu takovej s největší prostě historií a atmosférou za chvilku, tak vám ho půjdu představit, ale nejdřív, tak pojďme začít u těch ostatních. Začneme u toho nejmenšího, který je růže, na tomhle obrazu tak je růže, ten obraz tak se jmenuje Meditative a jedná se o parodii na obraz Meditative Rose od Salvadora Dalího. Když se přesuneme dál, tak tady máme obraz, který je o něco větší, jmenuje se Barok, no a jednoduše tak by měl prostě vycházet z nějakých klasických barokních obrazů, nějaký prostě tady zátiší, na kterém samozřejmě vidíte dort, potom položenou slunečnici, no a tady tak ten samozřejmě pod, který můžeme najít různě v archeologii nebo i v těch nových trial chambers. Když se podíváme dál, tak tady máme tenhle ten obraz, který nejdřív jsem si myslel, že je to nějaká velmi zvláštní postavička, která tady má jedno oko, tady má druhý oko, tady má nos a tady takhle nějaký divný tři vlasy a tady nějaký ještě nohy, ale ne, tohle to tak je prostě kovboj. Tady vidíte, že má hlavu koně, tady má takhle jednu nohu, potom druhou nohu a ocas, no a na něm tak sedí jedna z těch nových Minecraft postaviček, netuším jak se jmenuje, ale je to jedna z nich. Jmenuje se Prey Wright a je to opět parodie, tentokrát na obraz The Cowboy. No a přesuneme se o něco výš, kde máme další jeden z těch větších obrazů. Ten se jmenuje Humble, no a vidíte na něm samozřejmě dva villagery, jeden se kouká na nás, jeden se kouká na toho druhýho, vzadu máte nějaký vesnický baráček, no a je to opět parodie, tentokrát jeden z nejslavnějších amerických obrazů a to American Gothic, jak vidíte, tak to opravdu je velice, velice podobný. Jednou z kritikou těchto obrazů, kterou jsem si všimnul od lidí, kteří je různě komentovali, jak vypadají, tak je to, že sice ano, jsou pěkný, vypadají třeba tyhle trošku zvláštně, že ne úplně se to hodí do Minecraftu, ale že možná je až na nich moc vidět, co právě se na nich nachází. Tenhle ten si myslím, že je nejlepší, jakož jak jsem říkal, tak jsem tady viděl nějakou postavičku, ale jinak je vám hnedka na první pohled jasný, že tady prostě máte vesničany, tady máte tyhle ty věci, kdežto ty starší obrazy, tak jsou mnohem víc abstraktnější, tudíž pokud já půjdu sem, tak prostě ne na první pohled je vždycky vidět, co se na těch obrazech nachází, třeba co je sakra tohle to. Netušíte, no a v tom je právě to kouzlo, jelikož tu potom můžete využívat třeba tohleto jako nějakou prostě rozbitou televizi, kde máte jenom ten klasický šum a nic podobného. Opravdu krásně se to dá využívat s bujnou fantazí. No a co se teda nachází na tom posledním obrazu, který jsem zatím před vašima očima skrýval, nebál bych se říct, že se na něm nachází až legendární obrázek pack.png. Tenhle ten obraz, který se jmenuje Unpacked, tak opravdu je na něm přesně ten legendární Minecraft obrázek, na který máte prase, tady tenhle ten kopec a který dokonce i lidi se jim podařilo najít sýt tohohle svého světa pouze z tohohle svého jediného obrázku, který tak se nachází prostě třeba při vytváření světa, když si vytvoříte a nemáte tam ten screenshot v multiplayer, prostě ty servery tam mají tenhle ten obrázek, nebo když jste si měnili resource packy, tak tež tam nachází tenhle ten obrázek, opravdu je spjatý z historií a spousta lidí tak má na něj opravdu až velký vzpomínky, takže díky tomu tak se nám dostal tady do Minecraftu včetně tohohle z toho prasete a je to ten zdaleka největší obraz. Což jak vidíte, v této verzi tak do Minecraftu přibylo 1, 2, 3, 4, 5 nových obrazů. Tohle je všechno, nezapojte na odběr, nezapojte na like a já si budu nějaké další věci někdy. Takže čus!